Je to prostě... Jako stojí to za prta, vždycky tam dá to Mbappéčka, jedinej v České republice, že jo? Já jsem říkal, že vlastně od té doby, co třeba už nestreamuje jakoby vtipný, zajímavý streameři, třeba jako jsem já, nebo další prostě, jo? A teď tam vlastně už není na výběr, tak ty lidi jsou prostě chudáci. Že oni prostě si zapnou ten stream, chtějí se koukat na někoho, kdo streamuje Fifu a je tam prostě jenom ten Emerickson, jo. Nemají na výběr prostě, že je to smutný, jo, jak to dopadlo. Ale pojďme dál, to je jedno. Jo, pojďme každopádně... To. Zápas Emerickson-Roxor, no, tak teďka fanoušky pořád má teda. Samozřejmě to tvrdý jádro se ho tam drží, takže v chatu asi bude zase velký peklo. To bude peklo, prostě tam budou dýmovnice lítat v chatu a tohle od Aubíka prostě a od Peci, od Steakinga. Ale co jsem chtěl říct, tak ten každý zápas je jiný. Já si myslím, že to MS vládne. Já si myslím, že porazí Roxora a že vyhraje. Ale pak se trošku bojím, že prohraje proti Matějsovi. Tak to jdeme na to, zápas Emerickson and Roxor je tady, Team Flow versus Sparta Enterprise, mladičký tým na IAFC scéně a proti němu ostřílená Sparta Praha. Ty ambice jsou samozřejmě nejvyšší, jsou tam jenom ty skvělá jména, na jedné straně Seron, na druhé Emerickson. Tak uvidíme, možná škoda pro mě, že se nehrajou ty dva V2. No ale hnedka první velká šance, Emerickson probíhá a pěkná klice! Ani vlastně ty titulky, které tam máme, ty popisky, brankář libero a podobně, nestačily zmizet. Minuta 46, 1-0 Emerickson. Krásná práce. Nejlíp, jak tu situaci řešit, i když samozřejmě branka zase z toho nebyla, ale tady opět Kylian Mbappé, tam vidíme tu obrovskou rychlost. Roxor vybíjá s Golmanem tady centr a je to 2-0. Ta... No není! Alisson co to tam začaroval na čáře! No, co bys tady řešil jinak možná? Ne, nic bych neřešil jinak, tady to myslím, že Eme udělal prostě skvělé další šance. Tak uvidíme, jestli teď to promění a teď je... Ale ten Mbappé to jako... Spravedlnosti zadosti učiněno, jak by se řeklo, Mbappé prostě neskutečné. Jako ten Mbappé je úplně extrémní game changer pro toho, kdo ho má. Rozhodně, jako to... rozhodně. A Eme to sám říkal, že opravdu je to znát, když... Jako ten rozeběh je úplně 300krát lepší než ostatní hráči na hřišti. Primpong špatně přihrává, toho tam vystihlo a opět teď, obrovská šance, tohle se Kylian Mbappé, ale už se nechal doběhnout, tady to udělal opět výborně tím fake shotem a je to 3-0. Tak tady se skvěle Eme uvolnil a Kylian Mbappé přidává další branku, no ta dvojice Mbappé, Zico, to je opravdu velký postrach. No ale Eme skvěle tady napadá, opravdu hraje výborně, Kylian Mbappé a tohle je 4-0. Diende, 79. minuta je hotovo. Je hotovo určitě a zvláštní pohyb brankáře, tohle možná mohl chytat. Ale ta střela byla tak tvrdá, že to hra vyhodnotila, že to prostě pustí. Takže 4-0, jak říkáš, a můžeme se těšit i na streamu, že na nebe narazí Matějs a Emerickson. Tohle bude určitě velice zajímavý zápas. Tohle proti Matějsovi budeš muset proměňovat. A teď tohle offside nebyl. Jo, taky jsem si myslel, že byl. Myslel jsem si, nechtěl že byl. Nechtěl jsem řvát, protože tam jsme se jednou spletli, ale je to 5-0 teda na nějakém setrvání. Letos to nevypadá úplně na... Ale vypadá to na další gol, 6-0 navíc, tak tohle to je exibice. Nakonec je to debakl. Tějí Virgil van Dijk si dal gola hlavou, takže tohle byla demolice nakonec, 6-0. A doslova i po herní stránce. Extrémní demolice, tady nemůžeme říct, že by to byla nějaká smůla, že by... Spíš ta hra uškodila vlastně MMu v některých těch momentech. Já si myslím, že tady to klidně mohlo být třeba 9-0. Mohlo, klidně. Jakože tam MM měl šance, byl jednoznačně lepší, chtěl bych dokonce i vidět statistiky z toho zápasu. Panové, čeká nás teda to následující utkání, kluci už se tvrdě připravujou. V tenhle moment, ty jako bývalý profesionální hráč, hejtrys, tak co v tuhle chvíli vlastně se děje v hlavám těch hráčů? Mají nějakou ještě speciální přípravu, třeba s trenérem se pobaví a podobně? Ale tam přichází, já si myslím, že teďko je ta chvíle, kdy aktuálně je čas na meditaci. Jo, a oba hráči si myslím, že jakoby meditujou. Proč se tak směješ? Protože tak ty jsi asi měl jinou trošku tu rutinu před zápasou, že jo? Jo, jo, jo. Tak běž rutinu pryč. A my s Filipem jdeme na zápas Emerickson versus Matějs. Oba jsou reprezentanty vlastně. Ty by tam samozřejmě chtěli mít svého hráče. Gareth Bale. Počkej, ale co se tam dělo? Followerů na Instagramu, přátelé. Taková legenda Fifi tady ještě ale není a teď Mbappé. Bylo vidět, že to nebylo natajmovaný přesně. Tak uvidíme, třeba se Tomáš samozřejmě dostane ještě dál. Tady Eme má zatím hodně šancí, Mbappé, a není to zase gól. Tak to jsou obrovské šance, které tam má, ale pojďme říct, že
Matěj si zatím pod tlakem, teda kromě té šance s Bailem, Eme byl třikrát před bránou. No hrozil tam i s Bapečkem taky, takže já bych řekl, že to bude nahoru dolů tohle, ale přijde mi ta hra najednou fakt rychlejší, my jsme se tady stěžovali na to. Já jsem právě že to je pomalý a teďka jako... Mně to právě přijde, že to není dost tak pomalý. Občas no když máš to... takovýhle hráče, tak už asi ne, no. Občas je to samozřejmě medový trochu, jak se říká, to jo. Rychlost. No ale vidíme, že Matěj taky nemá nějak tu defenzivu pod kontrolou, teď jenom, že Eme špatně zvolil to řešení, tak se nedostal dopředu. Mbappé zase trošku nesmyslně, no a Bale se tam dostane a dá první gól zápasu, tak taky tohle zase síla. Bylo trochu ze štěstím a Bale navíc ještě pravačkou, kterou má na tři hvězdy. Z těch posledních pěti utkání 2-3, 3-4, 3-4, 4-5 a 4-9 a další gól je tady. Tak ta bilance by se mohla ještě natáhnout o jeden zápas. Tohle bylo nádherný, vypadalo to na první pohled, že Bale musel být v offsideu. Nicméně načasovaný, to bylo parádně, no a Kylian Mbappé už potom jenom vlastně okořenil tu celou akci gólem. Situaci no 4 minuty do konce půle. Samozřejmě Eme má hodně času ještě, ale důležité, aby právě on dostal tu třetí branku. Tohle nakonec offside není, Kylian Mbappé může snížit a to se mu podaří. Tak tohle se Eme mu hodí do krámu. A máme tady zápletku, ještě před koncem poločasu tady dokázal Eme snížit a teď Zico utíká, jde sám na brankáře, tohle možná bude do 2-2 a je to tak, tak Eme a jeho závěr prvního poločasu opravdu excelentní. Dvojice Mbappé a Zico v hlavních rolích. Velká paráda od tohoto hráče Sparty Enterprise. No a Matěj bude se muset teď uklidnit. Viděli jsme na obou stranách trošku více nervozity. A teďka zkouší a je to gól a brankář. Co tam dělal Leme, snad odhazoval ovladač. Ale Dudek teď absolutně bez reakce. Na tuhle trivalu. Vždycky tak vidíme, jak tam číhá ten Mbappé už na té hraně těch stoperů, tak je to samozřejmě nebezpečný. Teď zase Mbappé dokázal projít a Matěj zdává na 4-2, tak ten rozdílový faktor Mbappého zkrátka funguje. A kdo ho nebude mít, i třeba do Brna, tak zkrátka za mě bude mít obrovskou nevýhodu. A tady si myslím, Eme, až to uvidí znova, tak si bude trhat vlasy, protože tady Mbappé zase takhle projde a dá další gól na 5-2, tak... A Eme už toho má plný zuby. Je to trošku samozřejmě už smutný vidět toho Mbappého, na druhou stranu i přesně tohle Eme využíval v minulém zápase s Roxorem. Teď ještě Mbappé se nakonec nedostane ke střele. Tohle jsou ty momenty, které moc neovlivníš. Teď ale Rafael Leão a Eme ještě sníží na 5-3. Na Mbappého ta nakonec přijde, podívej se, velká šance, Eme snižuje na 4-5 a to ještě zbývá 9 minut. No a dlouhých 9 minut jsem formátu, kde je 9-minutový formát poločas. Co tam Matěj udělal u té lajny, kde vlastně... No a co udělal ještě teď, okamžitě rychlá... Přišel o ten balon úplně zbytečně. Přiznám se, že jsem se na to nezaměřoval, že už jsem tak počítal, kam Matěj vyrazí dopředu a nakonec střela do prázdný. No tak to bude ještě horkých 8 minut pro Matějse. Na to vybojovat prodloužení, no a vypadá velká. To dobře. Zico už se řídí do vápna, ale Dalot byl lepší, ale nakonec to bude ještě. No, standardní situace, o tom by Eme mohl vyprávět z druhé strany, kdy tady v MČR před 2 let dostal góla. A pravděpodobně se to bude dokonce točit do brány, to bude tak jsem zvědav, co tady Zico předvede. Bude to zkoušet. To bude šajtle, a je to gól! 5-5, wow! Tak to bylo nádherný od Zika. Tak tohle může úplně změnit děj celé brněnské zastávky, tak wow, jako tohle bylo natrénované. Bojím dvou ročníků. Dostat zpátky do hry, protože teď mu to chybělo a teď Adama Traore tam prosvištěl a je to 6-5, tak zase tam teďka selhali obránci, kteří zase nezachytávají tyhle ty rozeběhy útočných hráčů. Zase to za mě byl ten L1 boost, tak Eme zase musí dotahovat. Kylian Mbappé, to bude obrovská šance, Kylian Mbappé je zase vyrovnáno na 6-6, tak to je zápas jako víno. Teď Graham Hansen, Eme by mohl jít poprvé do vedení, Mbappé a je to 7-6. Tak první polovina prodloužení, skončí vítězství Eme, kdo by to řekl, z před pár minut, kdy o 3 branky Eme vedl, teda prohrával samozřejmě v tomhle zápase. Eme teda jako takovýhle výkon od něj po dlouhý době a může to být i o 2 branky Mbappé a je to proměněno. Wow, tak Eme tady září v té hře.
rozdílový gól, anebo prostě podržíš míč. Eme to vyřešil zatím tak, že ztratil balon, tohle bylo trošku zase zvláštní, ale Matěj to udělal dobře v tom, že si počkal na ten pohyb všech, ale nestane se už totiž vůbec nic a Emerickson postupuje konečně pro něj do Brna. Myslím si, že i tribuny by se mohly víc zapojit, protože Emerickson určitě má spousty fanoušků a za mě opravdu jeden z nejhezčích zápasů posledních sezon i vzhledem k tomu, že hrál Eme s Matějsem a nakonec teda Eme i díky nádhernému gólu v nastaveném čase od Zika z přímáku dokázal vybojovat postup. Skupina A je za námi, postupujícím je Dallas a Emerickson a my rovnou pojďme za harcovníkem z týmu Sparta Enterprise, protože neskutečný výkon. Eme, ahoj, gratulace nejen k výkonu, ale i k samotnému postupu, opravdu nádherný utkání, my tady musíme s klukama poděkovat. Děkuji, Kany. No chlape, jaká byla nervozita, protože prohrával si už o 3 branky, pak ten samotný přímák nám je trošku popiš. Celkově prostě hodnocení tohleto vele dlouhýho utkání. Vystřílej všechny otázky, no pojď Eme. No jako upřímně, myslel jsem si, že už jsem to jakoby ztratil, jak to bylo o ty 3 góly, tak Matěj už začal hrát celkem jako saved, tak jsem si říkal, že vlastně tady se nějakým způsobem jako nedokážu dostat nějak jako tolikrát k balónu a myslel jsem si, že to daleko víc zavře, což se nestalo, což je jakoby dobrý pro mě, přišli tam nějaký 2 jako rychlý góly, kdy jsem se jako chytl. No a v té poslední minutě chvilku jsem přemýšlel upřímně, jestli bych to tam jako pálil na tu bránu. Asi pravděpodobně, kdyby Zico nebyl v té sestavě, tak k tomuhle gólu jako nikdy nedojde, protože ty přímáky většinou rozehrávám jako na krátko. Ale já jsem si vzpomněl, že on má vlastně playstyle plus na ty standardky. A tam jsem se podíval jenom na tu časomíru a říkám 91. tak teď nebo nikdy. Viděl jsem, že tam i stojí jako s tím Neymarem, ale to jsem si říkal, to nebude problém. Nepohl ani s golmanem, tuším. A tam už to prostě stačilo natajmovat jenom na zelenou a doufat, že to tam nějakým způsobem jako propadne a to se stalo. No a prodloužení, to jsem se teda jako hodně klepal, už jsem si myslel, že to mám v kapse ty, jak to bylo o 2 góly, tuším 8-6. Tam samozřejmě Van Dijk klasicky to musí jakoby proběhnout, aby to bylo zajímavý. Já jsem málem teda jako vyskočilo srdce z toho, když jsem viděl ten jeho zákrok. A pak už jsem to nějak jako protlačil, prozdržel a už si z toho zápasu ani moc nepamatuju. No. Kdo si ale tenhle zápas pamatuje celý je Tomáš, protože ten se u toho i dobře najedl, tak to má tvoje otázky. Z umamlesu šlichtička, ty vole. Tak Nubíčku, obrovská gratulace. Já se přiznám, že jsem tady jakoby, já jsem u toho jet, ale koukal jsem na to fakt celý a prožíval jsem to. Takže... Jsem dal si stričko, když jsem dal gol? Samozřejmě, ale... Nubíčku, no nic. Každopádně, velká gratulace samozřejmě k tomu postupu. A mě by zajímalo třeba, jaký jsou takhle tvoje pocity, tak ty jsi samozřejmě zkušený hráč už, ale když prohráváš takhle... S Matějsem o 3 góly, ještě navíc s Matějsem, já nevím, kolik bylo dokonce, už nebylo tolik času, už jsme tě tady trošku tak jako odepisovali. Tam byla ještě ta akce Neymara břevno, který mi mohlo být na 4 góly. Tak jestli opravdu reálně fakt jako seš pořád takový ten, že si říkáš, ty vado, ještě to otočím, máš sobě takový ten drive, a nebo už i sám se tak trošku jako odepisuješ a říkáš si, ty vado, tohle už asi nedám. To už říkal, no. No, říkal, jsem že to bylo kol. Právě říkal, jakože vlastně jak vedle to říkal, 2 o ty 3 góly. No. O ty 3 góly, tak jako jsem si říkal, že už asi mě má. Ale zase jsem si vzpomněl na druhou stranu v téhle FIFA, nebo v tomhle FCčku se strašně špatně jako kombinuje a špatně drží balón. Takže já už jsem tam jako zkusil dát nějaký jako ofenzivnější taktiky. Naštěstí teda ten Neymar do té prázdné trefil břevno, tam už by bylo asi jako vymalováno, to by byl Matěj Zloupý, kdyby si jako nechal ujít. A pak nějaký ty 2 góly si myslím, že mě dost spadly jako do klína, že jsem to tam jako vypresoval toho Van Dijka, pak tam přišel ten gól do té prázdné. Takže a pak už jsem měl nějaký jako ten poslední dek, kdy vlastně přišla ta standardka, no, ale jenom se potvrdilo, že vlastně v tomhle ročníku hrozně těžká jako kombinace a nějaké jako zdržování vůbec nepřipadá jako nějak extra v úvahu. Já jsem tam se snažil přetáčet balón z golmana na druhého jako beka a on mi dá takovou svícu, že to bys doběhl i ty s Martin popravdě jako po soutěži, že jo, takže to je cold. Je to trošičku jako stresující v tomhle s tom, no, jako nedá se úplně držet balón.